Milí diváci, jsem ráda, že se díváte na další díl pořadu o zdraví. A ten dnešní bude patřit především maminkám a jejich miminkům. A já před kamerou vítám našeho dnešního prvního hosta Mariana Šenkeříka, primáře dětského a novorozeneckého oddělení Pardubické nemocnice. Dobrý den. Dobrý den. Pane primáři, oddělení dětské a novorozenecké Pardubické nemocnice. Vy jako první v České republice jste zavedli projekt Close Collaboration with Parents, což je vlastně o úzké spolupráci rodiči s rodiči nedonošených dětí. Co přesně ten projekt znamená? Já vás možná trošičku poupravím. My jsme ho ještě nezavedli, my ho zavádíme. A jsme zhruba v polovině toho zavádění těchto změn. Projekt úzké spolupráce s rodiči de facto ten název vystihuje, to, co je vlastně podstatou toho projektu. Před mnoha lety, kdy vlastně vznikaly novorozenecké jednotky intenzivní péče, tak protože jsme se velmi obávali infekcí u novorozenců, tak přístup rodičů, případně příbuzných těm dětem nedonošeným, byl poměrně významně omezený. Ta léta praxe ukázala, že naopak je potřeba ty rodiče vtáhnout do té péče co nejvíc, že to je prospěšné jak pro ty rodiče, tak pro ty děti. A vlastně tenhle ten projekt nebo tahle ta myšlenka u těch novorozenců vznikla ve Finsku, paní profesorky Lehtonen, se kterou jsem měl možnost se před mnoha lety nebo před pár lety potkat, a v té době oni končili svůj projekt zavádění těchto změn na jednotkách intenzivní péče ve Finsku. Já jsem jim požádal, jestli si dovedu představit, že bychom to zkusili někde jinde v zahraničí, a ona s tím souhlasila, takže vlastně ten projekt teďka probíhá vlastně za spolupráce s těmi kolegy z Finska a my jsme vlastně první jednotka mimo Finsko, která o to projevila zájem. V současné době už je to mezinárodní projekt, těch pracovíč, které se toho projektu účastní, už je víc, je to Izrael, je to třeba Korea, jsme to my ve východní Evropě. Můžeme ještě shrnout, v čem je to nejvíc přínosné pro ty nedonošené děti, jestli to má nějaké teda benefity. A naopak, jestli jsou nějaké hrozby, když tam je absence těch rodičů? Těch dat, takových těch tvrdých medicínských dat, které prokazují tu pozitivní, ten pozitivní efekt a ten přínos pro ty děti, těch stále přibývá. Tyhle ty data se ještě pořád objevují. Když bychom to vzali od těch nejjednodušších, takových těch nejpřirozenějších, tak je to o tom, že ty děti jsou zvyklí poslouchat celý těhotenství, vlastně poslouchají srdce své matky. V okamžiku, kdy se narodí, narodí se předčasně, o 8-9 týdnů dříve, než vlastně by měli, tak najednou ten kontakt je přerušen. Oni se ocitají ve stresovém prostředí, takže my víme, že ta péče té maminky vede k daleko nižším hladinám stresových hormonů. Ty děti jsou méně stresované, jsou stabilnější a stačí na to jenom to, že ta maminka je blízko, že se jich třeba dotýká. Každému z nás je příjemný ten dotyk té lidské ruky a nikdo jiný to neumí líp než ta maminka. Existují data o tom, že ty děti mají lepší řečové schopnosti, to znamená ve 3-4 letech mají lepší vyjadřovací schopnosti. Rodiče na druhou stranu ty děti daleko přijímají, i když se stane bohužel někdy, že v rámci ty nedonošenosti vznikne nějaký deficit u toho dítěte, tak ty rodiče jsou schopní se s tím snáze vyrovnat. Přijímají to dítě takové, jaké je, a mají ho rádi takový, jaký je. Těch hrozeb, které jsou, to nejsou hrozby ve smyslu toho, že by ty děti se méně často uzdravovaly, že by se hůře uzdravovaly, ale naopak vlastně my vidíme ten pozitivní efekt, že se uzdravují rychleji, rychleji přibývají na váze, jsou častěji plně kojené, takže my se nezabýváme tolik tou negativní stránkou vlastně a snažíme naopak se to posouvat vlastně dopředu. My máme ten určitý základní stav, který vychází z toho dřívějšího modelu, a teď vidíme, že tahle ta péče přináší pozitiva. Máte už teď nějaké zpětné vazby a pozitivní dopady na tento projekt, protože jste opravdu první, kdo ho v České republice zavádí? Těch zpětných vazeb pozitivních je spousta. Já to řeknu obráceně, nechci být pesimista, ale nemáme žádnou negativní zpětnou vazbu. Naopak už tady byly maminky, které měly možnost srovnání, protože rodili třeba před několika lety u nás a prošli tím systémem té běžné péče a v posledních měsících prošli už těma novýma změnama. A ta zpětná vazba je jednoznačně pozitivní a ty maminky si to užívají, mají pocit, že opravdu ta péče vlastně se, nebo nestratili tu kontinuitu u toho dítěte. Já vám moc krát děkuju. Prosím.
A já před kamerou teď vítám dětské sestry a mentorky projektu, a to Evu Hlaváčkovou a Janu Horákovou. Dobrý den. Dobrý den. Já se vás zeptám, jestli se dá nějak shrnout, jaká jsou obecně specifika péče o nedonošené děti? Tak je potřeba říct, že předčasně narozené miminko není jenom menší donošený novorozenec. To děťátko má řadu nedovyvinutých orgánů, takže my mu vlastně pomáháme v podstatě s tím, s čím má zrovna problémy. Ať už je to vlastně podpora dýchání, ať už je to infuzní terapie, ať už je to prostě pomoc vlastně s krmením toho děťátka pomocí sondy. Ale nejdůležitější je, že je potřeba, aby to děťátko se vlastně vyvíjelo v prostředí, které je podobné prostředí dělohy. To znamená, aby vlastně tam bylo ticho, klid, aby mělo vlastně kontakt s rodiči a tak podobně. Takže to je takové důležité vypíchnout asi. K tomu ta péče vlastně směřuje v dnešní době. V čem je ten přístup k těmto miminkům jiný? Tak já bych řekla, že úplně nejvíc se to liší v té opravdové realizaci filozofie Family Centered Care, na rodinu zaměřená péče, což je péče zaměřená nebo založená na principech partnerství, spolupráce, sdílení informací s rodiči, řekla bych takového jako splnomocňování těch rodičů v péči o své dítě, společné rozhodování, opravdu je to jako týmová spolupráce, tak tam bych řekla, že to je úplně největší rozdíl. Ještě velký rozdíl je v tom, že ti zdravotníci by se měli jako upozadnit tu svoji profesionalitu a vlastně to, co děláme většinou, je to, že edukujeme, poučujeme, my jsme ti, kteří jako říkají, co mají dělat. A tady v tom projektu je to naopak, my více posloucháme, samozřejmě vedeme, doprovázíme, ale posloucháme, učíme se ptát těmi otevřenými otázkami a učíme se respektovat to, co potřebují, chtějí ty rodiče, kteří ale to, co chtějí, zároveň vlastně říkají na základě toho, co potřebuje to dítě, protože se ho naučí pozorovat, odečítat na základě jeho chování, co to dítě právě teď potřebuje, jak mu je, co mu chybí, co bychom mohli dělat lépe. A to nás zase vede ke zlepšení celé té péče. Z toho laického pohledu by se mohlo zdát, že jde opravdu jenom o přesun inkubátoru ze společných prostor k té mamince. Takhle jednoduché to určitě není, jestli nám k tomu řeknete více. Určitě ráda, protože tam je opravdu změna v myšlení, přístupu a v komunikaci. Je to úplně jiné pojetí. Ty prostory, my bychom je velice rádi. Nemáme až takové, to, co jsme viděli v tom Finsku, to bylo úžasné, protože ty family rooms, kde může pobývat matka i s otcem a se sourozenci, tak to je sen, ale to není to nejdůležitější. Nejdůležitější je opravdu změna v našem chování, myšlení. Tam takové malé změny mají obrovský dopad, obrovský. Právě v tom, co říkala Jana, v té komunikaci, v tom, že klademe ty otevřené otázky. To třeba pro mě nebylo tak těžké, protože zároveň působím na Fakultě zdravotnických studií jako akademický pracovník, učím komunikaci a psychologii. Takže pro mě to byla radost vidět, že to tam funguje a nebylo to pro mě tak těžké, jako zase pro mě třeba byla těžká ta první fáze, kdy to dítě, tím, že nejsem neonatologická sestra, se musela pozorovat a odečítat, co zrovna potřebuje, a z toho třeba vyvodit, jaké má silné stránky, co říct těm rodičům, co je teď důležité říct těm rodičům, na co bychom se třeba společně měli zaměřit. Když to má být něco jiného, než to, jak dýchá, jak se vyprazňuje, to, co jsme obvykle zvyklí říkat a sledovat, tak v tom je velký rozdíl. V tom je úplně zásadní rozdíl. Vy máte to srovnání toho starého a nového přístupu. Jak to sami teď vnímáte? No možná by mohla spíš Jana, protože... máte nějaké nabité zkušenosti teďka už? Určitě. Já musím říct, že celkově neonatologická péče se velmi, velmi posouvá. Já jsem vlastně tady začínala pracovat v roce 2010, od té doby opravdu ty dítičky jsou v komfortu, dáváme ji vlastně do pelíšku, snažíme se svítit si jenom lampičkama, nedávat jim takové to plné světlo a podobně. A tohle je jenom další krok, který vede k tomu, aby prostě ty děti měly větší komfort a lépe se vyvíjely neuropsychicky a i pro rodiče. A rozdíl je pro mě v tom, že určitě jsou
lepší vztahy s těmi rodiči, si myslím, za sebe. A samozřejmě řekla bych, že i ty děti jsou klidnější a spokojenější. Já vám moc děkuju, že jste si se mnou na tohle téma povídali a popřeju hodně spokojených jak maminek, tak miminek. Děkujem. Děkuju. Nemocnice Pardubického kraje upozornila v průběhu listopadu na kampaň Movember. Ta připomíná důležitost prevence rakoviny prostaty a rakoviny varlat. Na preventivní prohlídky a samovyšetření je však třeba myslet nejen při Movembru, ale po celý rok. A jsme na konci. Jsem ráda, že jste se dívali a za měsíc se těším na viděnou.